paní doktorka Matyášová je novinářka, publicistka a v rámci doktorandského studia se zabývá mezigenerační spoluprací v Dánsku. Jsme rádi, že přijala pozvání a těšíme se na její příspěvek. Dobré odpoledne, já moc děkuji za pozvání na tuto velmi zajímavou akci. A jsem ráda, že tu zaznělo spoustu nejrůznějších přístupů, jak nahlížet na projekty pro seniory, pro mezigenerační projekty, ale vlastně až ten poslední příspěvek moje předřečnice, tak zaznělo tam něco, co mi během toho dnešního dne hodně chybělo, a to právě ten pohled na seniory nejenom jako na někoho, kdo potřebuje naší pomoc a péči, ale jako na někoho, kdo má úžasné životní zkušenosti a znalosti. A je to senior, který se s námi může o mnoho zajímavého podělit. Takže i ta moje přednáška Akční hrdina v Dánsku nebo Aktivní hrdina v Dánsku, žádný viking, ale senior, to je to samozřejmě takové nadnesené, ale budu se snažit popsat na pár příkladech, jakým způsobem ta dánská společnost se staví k seniorům, protože řekl bych, že asi větší kontrast oproti tomu, jak je to v naší společnosti, si nelze představit, protože jak pro mě jako novinářku, tak jako někoho, kdo sleduje situaci v naší společnosti, já to vnímám tak, že nedáváme příliš seniorům najevo, jak moc stojíme o jejich znalosti a zkušenosti, a v Dánsku je to pravý opak. Tak tady nějaká základní čísla, aspoň pro tu představu. V Dánsku je 1,230 000 lidí v seniorském věku a tahle skupina lidí, velmi podstatná část, je sdružena v obrovské seniorské organizaci, která vůbec je to nesrovnatelné k tomu, jak je to u nás. Ta organizace má 860 000 členů a má pobočky po celém Dánsku. A ten jejich hlas je velmi slyšitelný, protože se zapojují do různých aktivit v rámci obcí, regionů, a ta organizace vlastně je takovým hlavním hybatelem i toho mediálního obrazu, jak jsou seniori prezentovaní v celostátních dánských médiích, jak se o nich mluví. A tato organizace, zase už jsme tady i slyšeli různé typy, nápady, co se dá všechno seniorům nabídnout. Tato organizace všechno možné podporuje, aby vyzvali seniory, chcete se zapojit jako dobrovolníci, například pracují v knihovnách, v muzeích, v různých institucích. A já jsem během těch 12 let, kdy doslova pendluji mezi Českem a Dánskem, protože Dánsko už se stalo takovým mým druhým domovem, tak mě opravdu zaujalo, jak systematická je ta komunikace se seniory a jakým způsobem se naslouchá tomu, co oni chtějí. A všechny dánské radnice mají takový poradní sbor, také dnes už to tady zaznělo, že něco takového funguje, nevím, jestli ve všech těch krajích Německa nebo Rakouska, ale v Dánsku je to skutečně na každé radnici, a seniori z tohoto poradního sboru jsou přizvaní ke všem zásadním rozhodnutím, ať už je to výstavba nové knihovny nebo nového nádraží. A samozřejmě není to vždy jednoduchá spolupráce, protože těch názorů je spoustu, ale zaměstnanci radnic, každopádně vlastně je to v jejich popisu práce, aby naslouchali tomu, co si seniori přejí. A já, když jsem natáčela rozhovory se zástupci 20 dánských radnic, menší, větší města, všude zaznívalo to stejné. Oni říkali, že velice dlouho měli takovou strategii, že vymýšleli jakožto představitelé radnic, vymýšleli programy pro seniory, nejrůznější vzdělávací, přesně senior neumí s tabletem nebo s mobilem, ale pak si řekli, proč to budeme vymýšlet za ně, však
seniori by měli sami říct, jaké mají potřeby a co by je zajímalo, do čeho by se chtěli zapojit. Takže ty radnice v uplynulých zhruba 5-7 letech přešly na úplně jinou strategii, podporují provoz takzvaných komunitních center a podporují je finančně, protože dřív to bylo, měli jsme jednoho manažera tady na radnici, on vymyslel program a začal tu akci organizovat, ale teď mnohem větší tu zodpovědnost ty radnice dali přímo těm seniorům a já jsem během těch rozhovorů slyšela naprosto neuvěřitelnou větu, která se v různých variacích opakovala. A ta věta byla, kdyby se jednoho dne zastavili všichni seniori dobrovolníci, tak Dánsko přestane fungovat, což mi znělo hodně nadneseně. Říkala jsem si, to snad není možné, že by opravdu to tak bylo, ale skutečně, když se pak díváte, do jakých programů všude jsou zapojení a jak se právě dbá na to, aby sdíleli ty zkušenosti s tou mladší generací, tak opravdu je to velmi systematicky organizované. A ten velký důraz je kladený také na to, aby se na maximum podpořilo to, že seniori budou co nejdéle zůstávat v tom svém domácím prostředí. Řekla bych jenom takovou perličku, co se týká Kodaně. Tam je to velmi specifické, ale i v rámci celého Dánska. Senior, který si zažádá o místo v seniorském domově, tak podle zákona to místo musí dostat do 2 měsíců. V Kodani je to dokonce měsíc. A v podstatě opravdu jako předtím, než jde do toho seniorského domova, tak má velmi širokou škálu nejrůznějších nabídek, asistence, ale i právě různých dobrovolnických programů ze strany radnice. A konkrétně ta kodaňská radnice, ale i třeba webové stránky dánských radnic jsou velice jasně členěné. Vy tam velmi snadno najdete informace, co jako senior můžete dělat, do čeho se můžete zapojit. A pro mě jeden z takových zajímavých materiálů byla brožura, která je ke stažení na webu kodaňské radnice a jmenuje se něco jako Jaké to je být seniorem v Kodani. A pro mě jako novinářku, když si čtu, jakým způsobem je takováhle brožura napsaná, tak tam vůbec není takový ten lítostivý tón, máte tenhle problém, potřebujete s tímhle pomoct. Ne, je to velmi inspirativní, velmi motivující a je tam opravdu důraz na to, zajímá vás tohle, chcete se zapojit do tohohle, takže ten styl, jakým ta společnost a ty jednotlivé úřady komunikují směrem k seniorům, je, troufám si říct, absolutně odlišný od toho, jak je to u nás. A já, když tady v Česku se setkávám se zástupci seniorských organizací, oni často říkají, no ale co by se tady v Česku dalo udělat, aby ten mediální obraz seniorů byl jiný. Tak já třeba nějakým svým příspěvkem se snažím o to, aby se víc vědělo o aktivních seniorech, ale myslím si, že to hlavní je celkově na naší společnosti, aby jsme se přestali dívat na seniory takovýmhle stereotypním pohledem a chtěla bych zmínit i to, co měla ve své prezentaci Lucie Vidovičová, ty stereotypy nejmladší a nejstarší generace. Tak přesně o tom to je, že o seniorech se mluví stereotypně, že potřebují naší pomoc a o nejmladší generaci také se mluví takovým stereotypním způsobem. Takže to je taková výzva, jak k tomu přistupovat. Tady jsem si dovolila připravit ukázku z toho, zase pro mě naprosto neuvěřitelné, že ta hlavní dánská organizace vydává 2měsíčník, který má 900 tisíc předplatitelů. To je obrovské číslo a ten obsah toho časopisu, když byste tam neměli název té seniorské organizace, tak když si ten časopis prolistujete, tak máte pocit, že si čtete
časopis o životním stylu, ale vůbec ne primárně o seniorech. Není to ten obsah 70 stránek na téma bolí vás tohle, potřebujete pomoc s tímhle. Jsou tam rozhovory, jsou tam reportáže a je to opravdu plnohodnotný časopis, který byste se klidně koupili někde v trafice a nechali se tím inspirovat. Ten celkový přístup v Dánsku je, jak jsem říkala, velký, velký důraz na tu aktivitu, na to zapojení. A má to svá pro a proti, protože samozřejmě tenhle ten způsob, jak ta společnost tak trošku hodně apeluje na dánské seniory, aby se zapojili, může to mít i takovou trochu odvrácenou stranu. A já jsem dělala rozhovor s autorkou nejenom výstavního projektu, ale je to celý takový mezinárodní projekt, který se zabývá tím, jak několik společností po světě vnímá seniory a tady to, tahle autorka zkoumala, jak dánská společnost vnímá seniory a jestli jsou tam i nějaké protipoly. A podařilo se jí natočit sérii rozhovorů, kde velmi často zaznívalo to, že ne pro každého dánského seniora je úplně komfortní takový ten stále aktivní dánský senior. Ne pro každého je to jdu do důchodu a to znamená zase budu někde aktivně něco dělat. Takže asi je to o tom najít nějaký balanc mezi tím, že ty možnosti jsou, ta společnost dává najevo, my si vás vážíme, my vás potřebujeme, ale asi by tam měla být nějaká hranice, aby to zase nepůsobilo takovým stylem, že jak to, že nejsi aktivní, což někteří dánští seniori zřejmě tak vnímají podle toho průzkumu. Tady jsem si připravila dva inspirativní projekty a jeden trošku navazuje na to, co dnes zaznělo, ty příklady z Prahy 13. Toto je projekt, který původně vznikl v Kodani, ale postupně se rozšířil po celém Dánsku a vychází z toho, že v Dánsku je spousta cizinců, kteří se tam přistěhovali za prací, učí se dánštinu a chtěli by pochopit dánskou mentalitu, dánskou kulturu a nechtějí chodit do nějaké klasické dánské jazykové školy, umí už základy dánštiny. A takže hledají nějaký způsob, jak se trošku o Dánech dozvědět víc. A na druhé straně jsou seniori, kteří žijí, nejsou ještě právě v seniorském domově a rádi by měli nějaký kontakt s tou mladší generací. Takže tahle ta, není to neziskovka, je to sociální firma, propojuje právě ty cizince se seniory a funguje to na té bázi, že vždycky je to ve spolupráci s tou radnicí a mají pobočky, jak jsem zmínila, po celém Dánsku. Takže je to zajímavé v tom, že se od sebe navzájem učí a to mě právě přivádí i k tomu, jak každý z vás chápe definici mezigeneračního programu, protože já třeba to vnímám tak, že mnoho těch mezigeneračních programů zní jako, že jsou mezigenerační, ale de facto jsou tak trošku jednostranné ve smyslu senior něco neumí a ten mladý ho něco učí. Ale tenhle ten projekt, jak vidíte, je o přínosu z těch obou stran. Potom druhý program, který začala jedna dánská radnice, pomaličku se rozšiřuje, vychází z toho, že také Dánsko má problémy s tím, aby sehnali zaměstnance do sociálních služeb a to je ten jeden problém. A ten druhý problém je, že mladí lidé, kteří jsou na základní škole, na střední škole, po té, co udělají maturitu, tak samozřejmě nemají většinou praxi a těžko se jim schání práce. Takže ty radnice si řekly, zkusíme to propojit.
a dali výzvu, že je to v podstatě taková brigáda, velmi zjednodušeně řečeno, kdy ti mladí lidé, jsou to je jim 14 až 16 let, dochází do seniorského domova, mají tam, nemohou samozřejmě dělat nějakou kvalifikovanou práci, ale když ta brigáda kontinuálně třeba trvá i během té jejich střední školy a nějak se to oboustranně osvědčí, tak pak mají jako velmi reálnou šanci na to, že získají tam stále místo. Takže to jsou dva programy, ale co bych chtěla zmínit, v Dánsku je, jak jsem říkala, velký důraz na to dobrovolnictví, ale když jsem se v těch jednotlivých organizacích nebo na těch radnicích ptala, máte nějaký program, který spojuje děti a seniory, nebo teenagery a seniory, tak úplně velký údiv, jakože to u nás tady nemáme a vůbec nevíme, jak by se to dalo zorganizovat. Skutečně snažila jsem se vypátrat, jestli někde v Dánsku je něco podobného, ale jsou různé takové jednorázové projekty, ale nic souvislejšího. Ale chtěla bych vám představit něco, co dnes už tady také zaznělo, typ mezigeneračního bydlení, tohle konkrétně v centru Kodaně. A je to blok domů, kde bude seniorský domov, školka, škola, studentské bydlení. A to mě zpátky vrací k tomu, jakým způsobem ty radnice uvažují o jakékoliv nové výstavbě u nich v obci, protože vždycky, když se začne něco nového stavět, tak oni už automaticky to berou, že nechtějí, aby to bylo třeba jenom pro seniory nebo jenom pro studenty, ale už o tom přemýšlí komplexně, že ta nová výstavba by měla být mezigenerační. A na závěr dva projekty, které jsem představila v Dánsku a vzbudily opravdu velký ohlas. Myslím si, že některé budete znát a musím říct, že opravdu mě velmi potěšilo, že ano, my se můžeme něčím inspirovat v Dánsku, ať už je to ta komunikace nebo to dobrovolnictví, ale zase i my máme rozhodně co nabídnout. A tenhle ten projekt, nebo jejich víc, ale to gro je stejné, spočívá v nahrávání vzpomínek pamětníků, kdy studenti základních nebo středních škol dochází, většinou ty projekty trvají čtvrt roku nebo půl roku a dochází za tím jedním konkrétním seniorem, dokumentují ten jeho příběh, ale je to o takovém jako vzájemném zase propojování, protože já, když jsem mluvila se seniory, kteří byli zapojeni do toho projektu, oni zase říkali, my jsme se dozvěděli ledacos zajímavého o těch mladých lidech, protože my skoro nemáme příležitost nějak se s nimi, kde bychom se s teenagery potkali, takže i pro toho seniora nebylo to jenom jako, že nahrajeme váš příběh, ale ten senior zase sám zjistil, co baví tu současnou mladou generaci. A poslední projekt, který bych chtěla zmínit, a troufám si říct, že rozhodně asi v rámci střední Evropy je dost unikátní a možná i v rámci celé Evropy, a je to nezisková organizace Mezi námi, která má celorepublikovou síť 320 školek a seniorských domovů a vychází z toho, že propojuje děti a seniory velmi takovým systematickým způsobem, kdy se navzájem navštěvují a mají společné aktivity, pravidelné aktivity, a zase není to o tom, že jenom ty děti něco se učí nebo jenom seniori se něco učí, je to o tom, že něco dělají společně, a jeden z těch takových podprogramů této neziskové organizace je třeba takový, že seniori, třeba tenhle pán učí děti, jak přišroubovat nějakou poličku, nebo tahle ta paní učí, jak něco uvařit dobrého. Je to skutečně takové, když bych to hodně zjednodušila, takové to, co vás třeba učí babička nebo dědeček, neměli jste třeba tu příležitost, vlastně třeba ty prarodiče tam nebyly, a tahle ta organizace tohle zprostředková.
práva a je zapojená do několika evropských projektů, kde sdílí tu dlouholetou zkušenost a tu metodiku. Takže myslím si, že obzvlášť tenhle ten příklad, kde je vidět, že od takovýchhle malých dětí školkových se tak nějak i předchází tomu stereotypu, aby třeba do budoucna tyhle děti nahlížely na seniory takovým tím způsobem starý lidi, nemám si s nima co říct, tak možná tohle je taková dobrá cesta, věřím, že ano, jak v těch dětech od toho nejútlejšího věku vlastně ten respekt a to, že starší lidé mají unikátní zkušenosti a znalosti, že to dobře funguje. Moc děkuji za pozornost. Děkuji.